Dobrý den, mohu se zeptat, zda se bude v Olomouci zdražovat jízdné MHD v roce 2022 a bude dopravní podnik města připravovat v novém roce nějaké novinky pro cestující? Děkuji. Pane primátore, mnoha města v letošním roce připravují zdražení jízdného městské hromadné dopravy. Jak to bude v Olomouci? Co se týká třeba zlevněných jízdných pro studenty nebo třeba doprava pro seniory zdarma, zda se udrží i v letošním roce? My jsme na vedení města řešili otázku výše jízdného a zejména krytí ztráty dopravního podniku právě z důvodu jednak poklesu cestujících souvisejících s covidem a jednak samozřejmě s tím strmým nárůstem cen zejména elektrické energie, ale také očekávanou inflací, zvyšováním platů zaměstnanců a podobně. Tuto problematiku řešil i dopravní podnik. Výsledkem je, že město Olomouc po tom zdražení v roce 2020 stále je jedním z nejlevnějších dopravních podniků z pohledu cestování ve městě. Také jsme se rozhodli, že nebudeme letos upravovat ceny, že ty ztráty, které vznikají, půjdou na vrub městského rozpočtu. Nicméně se obávám, že takto to nelze dělat do nekonečna, protože tím samozřejmě také trpí dopravní infrastruktura, kterou je potřeba opravovat, modernizovat. A například letošní nákup 6 nových autobusů, nízkopodlažní tramvaje, dokončení nového úseku tramvajové trati, stavba nového odstavu tramvají u vlakového nádraží, to všechno jsou investice v řádech stovek milionů korun a nelze vše táhnout na úkor jiných veřejných služeb. Takže letos ne, ale myslím si, že do dalších let ta diskuze bude neodvratná. Dobrý den, měl bych dotaz, proč městská policie neřeší protiprávní parkování vozidel v ulici Na Stroze mezi ulicemi Lazecká a Vlkova a ve slepé části ulice Vlkova. Každý den zde parkuje nelegálně zhruba 20 vozidel. Pane primátore, stojíme nyní na ulici Na Stroze a Vlkova. Prošli jsme si ulice a vidíme, že opravdu tady parkují auta a parkovat zde nemají. Je z tohoto problému nějaká cesta ven? To je obecně problém těch historických vilových zástaveb tady v Olomouci, kdy šířka těch ulic je opravdu limitní na průjezd vozidel. A pak, když auta zůstanou stát na jedné z těch stran, tak není dodržen ten zákonný limit 3 metry pro každý jízdní pruh. My jsme se to částečně snažili vyřešit s jednosměrněním těch ulic, ale nelze to udělat právě v tom úseku ulice Na Struze nebo na té slepé ulici Vlkova, kde zkrátka jednosměrka být nemůže. Řidiči si to často neuvědomují nebo uvědomují a parkují, protože vědomě porušují zákon. My jsme tady od letošního začátku roku řešili téměř 30 případů, takže policie tady zasahuje zpravidla na oznámení místních občanů a bohužel to nemá řešení právě s tím úplným zjednosměrněním a dopravním značením v těchto ulicích a je to na odpovědnosti každého řidiče, mají znát předpisy a vnímá to, že tady není kde zaparkovat, stěžují si na to zejména místní rezidenti. Omezení toho parkování by měla přinést nová parkovací politika, zejména v této části města po ní občané volají nejvíc. Pozitivní změnu by mohla donést nová parkovací politika města Olomouce, která se bude velmi brzy už zavádět. A to je z dnešního pořadu všechno. My vám přejeme hezké dny a budeme se na vás těšit zase příště.